Vítejte u dalšího tutoriálu Photoshopových orgií, tentokrát o tom, jak si ve Photoshopu zjednodušit práci použitím pluginů, konkrétně pluginů Google Nick Collection. Před několika dny byly tyto pluginy poskytnuty ke stažení zdarma na jejich oficiálním webu, kde stačí prostě kliknout na Download Now, potom v počítači spustit instalační soubor, program automaticky pozná, jaký software máte nainstalovaný a právě těmto aplikacím Nick Collection přidělí. Ve Photoshopu to potom najdete ve filtrech. Bohužel, kdybych chtěl obsáhnout vše, co tyto pluginy nabízí, bude video trvat asi tak 20 hodin, takže se podíváme opravdu jen na pár věcí. Toto video nese název vol.1, z čehož vyplývá, že v budoucnu vytvořím ještě další tutoriály o Nick Collection a až se tak stane, najdete na ně v popisu pod videem odkazy. Tak jdeme na to. Jako každý filtr se i tyto dají použít nedestruktivně na inteligentní objekt a proto fotku pravým tlačítkem na inteligentní objekt převedu. Potom v hlavním menu kliknu na filtr, Nick Collection a rozbalí se všech 7 pluginů. Budeme se věnovat pluginu Color FX Pro 4, takže na něj kliknu. Tento plugin toho obsahuje opravdu hodně. V levé části se nachází jednotlivé filtry, uložená přednastavení více filtrů dohromady a historie, uprostřed náhled fotografie a vpravo použité filtry a jejich vlastnosti. Jako první této fotografii přidám kontrast, k čemuž zvolím filtr Contrast Only. Co přesně všechny posuvníky dělají, se docela těžko popisuje slovy a proto jsem moc rád, že to popisovat nemusím a prostě vám to ukážu. Všechny hodnoty nastavím na nulu, brightness je klasická světlost, kontrast funguje takto, Contrast Only takto, Soft Contrast funguje takhle a saturace je prostě saturace. U tohoto typu fotografie se mi líbilo, jak fungoval Soft Contrast, takže ho posunu klidně úplně doprava. Ještě trochu zvýším klasický kontrast na 20, Contrast Only na 30 a celou fotku stmavím na -30. Jistě sami vidíte, že to teď není úplně to pravé a proto ještě zesvětlím stíny zhruba na 70%. Tyto dva posuvníky se u filtrů vyskytují velmi často. Shadows vrací světlost stínům a highlights světla stmavují a redukují přepaly. Zmáčknutím klávesy P se můžete jednoduše podívat, jak vypadala původní fotka a porovnat změny. Každý filtr má také možnost redukce krytí, stačí kliknout na Control Points a zobrazí se opacity, kterou můžete upravovat. Další můj oblíbený filtr je zesvětlení nebo stmavení od středu. Nejprve je třeba kliknout na Přidat filtr, protože jinak by se vám přepsal ten původní a potom vlevo zvolit Darken/Lighten Center. Nejdříve kliknu zde na ikonku Umístit střed, kurzor se změní na křížek a tam, kam kliknu do obrazu, se nastaví střed efektu. Vrchní posuvník upravuje světlost středu, druhý světlost okrajů a ten poslední velikost přechodu. Ten nastavím úplně doprava, aby byl efekt plynulý a střed zesvětlím zhruba na 50% a okraje stmavím jen minimálně na takových -15. Tenhle filtr mám rád, protože zdaleka nepůsobí tak drasticky jako klasická vignetace a přirozeně vyzdvihne to, na co má být soustředěná pozornost. Když se chcete podívat, jak obraz vypadal jen bez jednoho efektu, můžete ho zde jednoduše odfajfkovat. Do třetice přidám ještě filtr Brilliance/Warmth. Ani se nesnažím číst to správně anglicky, protože bych se akorát strapnil, a tento filtr pracuje s barevností. Nahoře je klasická saturace, níže barevná teplota a perceptuální saturace je něco podle mě naprosto úžasného. Podívejte se, co se stane, když ji posunu doprava. Dokáže to najít barevnost v místech, o kterých byste si ani nepomysleli, že můžou mít barvu. Ale samozřejmě se to nesmí přehánět. Co jsem vám ještě neřekl je, že každý filtr má několik svých přednastavení, které rozbalíte kliknutím na tyto složky hned vedle názvu filtru. Zde si kliknutím můžete zvolit, co se vám líbí nejvíce, a nebo to použít jen jako základ a ještě si filtr podle vlastního vkusu upravit. Na tuhle fotku se naprosto super hodí přednastavení Cool Colors. Takhle to vypadalo před barevnou úpravou a takhle po. Podívejte se třeba na ty kameny vlevo dole.
Funguje to prostě opravdu dobře. Klávesou P se podívám, jak vypadala původní fotografie a potvrdím změny kliknutím na OK. A jako u jiných inteligentních filtrů ho můžete samozřejmě očičkem skrýt a dvojklikem opět aktivovat a upravovat. Na dalším příkladu si ukážeme zase něco trochu jiného. Nejdříve pravým tlačítkem vrstvu převedeme na inteligentní objekt, potom filter, Nick Collection, Color Effects a téhle fotografii přidám takzvaný Bleach Bypass. Když rozkliknu přednastavení, můžu si vybrat, co se mi jako základ líbí nejvíc. A nakonec u mě zvítězil hned ten první základní. Můžete zde upravovat světlost, barevnost, kontrast a lokální kontrast. Dále kliknu na přidat filtr a v kombinaci s Bleach Bypassem hezky funguje jedno konkrétní nastavení filtru Glamour Glow. Záři úplně doprava, saturaci na nulu a stíny i světla na 100%. Takhle to vypadalo bez Glamour Glow a takhle s. Obraz to hezky zjemní. Možná to ještě trochu dám do studenějších barev. Na závěr přidám moje oblíbené zesvětlení středu, takže přidat filtr, darken lomeno lighten center, střed nastavím na ta okna vzadu, zesvětlím ho na takové 2/3, okraje stmavím zhruba na třetinu a velikost přechodu dám někam doprostřed. Takhle to vypadalo předtím, takhle potom a OK. To je z dnešního tutoriálu vše, děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, udělá mi radost, když mi o tom řeknete kliknutím na palec nahoru nebo napsáním komentáře. Pokud Photoshopové orgie ještě neodebíráte a chcete být vždy včas informováni o nových videích, klikněte na tlačítko odebírat a tyto tutoriály najdete také na Facebooku, Twitteru, Google+, Instagramu a Pinterestu. Photoshopu zdar!